Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude komentovaný replay s mým hodně oblíbeným strojem, který hraju poslední dobou na streamech. Začal jsem tam trošičku výjíždět ranky, už tam mám rank myslím 31 a jedná se samozřejmě o stroj KPZ50T. Není to teda tohleto KPZ-ko, je to tohleto KPZ-ko. Jsem v chatě s Jedusitem, což je právě tady to KPZ-ko, on má tu novou Jaeger kamufláž, já mám tu první legendárku, toho Koeniga. Jen na svém Smurfíku, kde má právě tady ten stroj a řekli jsme se, že zahrajeme dvě KPZ-ka v chatě, protože jsem ještě neměl tu čest hrát dvě KPZ-ta a pokud ten stroj náhodou máte, velmi doporučuju. Proč je ten stroj tvůj oblíbený, Xero, si možná říkáte, možná vás napadne, jako čím je ten stroj tak zajímavý. Jeho agilitou, ten stroj má víceméně všechno. Máte dobrou obratnost, máte solidní armor, samozřejmě není to nic jako pademka, jdete probít, ale jsou momenty, kdy jdete probít celkem blbě, třeba s nějakým jiným desítkovým metkem. Máte dobrou pohyblivost, což už jsem myslím říkal, 8 stupňů deprese, což je tak akorát dostačující, aby se s tím strojem hrálo příjemně. A v první řadě 320 alfu z 5,2 sekundy reloadem. A což je ekvivalent DPMka ruských medek a pokud se nepletu, tak to je po Leopardovi druhý největší DPMko z desítkových medek. To znamená ten reload, ten damage output, který vy jste schopni vyprodukovat, je naprosto obrovský. Hrajeme teda vinici, já jsem se rozhodl hrát mid, už tady mám nějaký rány do krosu a tadyhle na Jedusita začíná najíždět TVPčko. Já jsem mu tady dal pěkný detrek, což je trošku šťastná rána, protože tenhle ten stroj, to je škoda toho low rollu, naštěstí ta E4 Jedusita zachránila. Velká nevýhoda tady toho stroje je jeho dílo, nebo velká výhoda a zároveň nevýhoda. Vy máte sice skvělý DPMko, docela OK penetraci, ale vaše chování díla a přesnost není úplně takovou tou německou tradicí, kdy německý děla jsou prostě lasery, který trefují všechno. U tady toho stroje to tak není. Nebo takhle. Přijde mi, že to dělo je extrémně náladový. Občas trefujete všechno, občas netrefujete všechno. A právě v některých situacích vás dokáže hodně podělat právě to, že nejste schopen trefit vlastně všechny rány, které potřebujete. No a teďka už trošičku k té bitvě. Jedu se toho tady pořád žije, mým životním posláním je zachránit ho, což jsem bohužel ani nestihl říct a dostávat tady dopínačku. Já tady dávám track tomu grillovi, on se opravuje, to znamená opravy minus. Tady mu dávám ještě jednu ránu s vykřičníkem, to je právě výhoda tý 320 alfy a ne 310, že máte 400 vykřičníka, ne 388. Grill je teď aktuálně na ránu, já se tady snažím sidescrapnout to lighto, což se mi daří, dávám mu ránu, aniž by mi on vrátil zpátky. Ten grill udělal YOLO, naštěstí ta je čtyřka stihla ještě zareagovat, já bych si ho pravděpodobně dopl sám, ale třeba bych misnul, třeba bych dostal ještě ránu a ta bitva by byla o dost komplikovaná, takže zatím vůbec nevadí, že ta E4 dopla, no a Lighto už to tady nebude mít dobrý. Jinak ta E4 už má 4 killy, docela to tu kráj klučina. On má 4 killy, ale já už mám 5200 damage a v týře ještě jsou nějaký HPčka. A tady je právě ta síla toho DPMka. Já zapínám adrenalin a s adrenalinem mám 4,4 sekundy reload na 320 alfu. Což je DPMko, který má už jenom Leopard větší z desítkových medek. Takže já jsem si tady naklikal asi 3 rány nebo 4 rány do té IE7, už mám přes 6000 damage, tady jsem si řekl, že bych třeba ještě možná teoreticky stihl to TPčko, což se bohužel nestalo. Takže finišuju tady tu bitvu v úvozovkách jenom s 6000, máme tam 6163 damage, pokud se nepletu. A byl to celkem rychlej event, tady to videjko bude krátký, pravděpodobně se mi ho ani nepodaří natáhnout na 8 minut. Tak rychlá ta bitva byla, což akorát podtrhuje tu sílu toho DPMka, tu sílu toho šíleně velkého reloadu. Bylo to teda celkem zasloužený Mko, ačkoliv
MK na tomhletom stroji jsou velmi jednoduchý, je to známka toho, že ten stroj nehraje tolik lidí, byl tam i spojenec, byl tam ostrostřelec a byl tam High Caliber, je to ostrostřelec. Jelikož to je sběratelský tank, tak vydělávají velmi pěkný kredity, 277 tisíc je určitě příjemný. No a když se podíváme na týmovou tabulku, 1500 base expů, 6100, jedu si to, bohužel dostal trošičku jolíčko a fokus, takže jenom v úzovkách 2700. Ale tak máme skoro 9000 v četě, naprosto jsme potahali náš tým, E100 0. Ta E4 je vtipný, že má 4 kg, ale nemá ani 1000 damage, ale svoji práci odvedl, takže asi nemůžeme úplně flamit. KPZ to. Jestli bude někdy v shopu i jindy než v bedničkách, já ten stroj rozhodně doporučuju koupit. Je to velmi příjemný metko, hraje se s ním hodně super. Je to takový kříženec ruskýho metka a leoparda. Ten playstyle je hodně podobný tomu ruskému metku, právě máte relativně odolnou věž. Nejste tak strašně rychlý jako leopard, ale jste rozhodně hodně pohyblivý, 55 nebo 60 maximálka, teďka nejsem úplně jistý a právě to velmi dobrý děl, co se DPMka týče, pokud samozřejmě trefujete. No ten stroj můžu doporučit vám všem, který máte rádi, ne úplně papírový metka, užijete si s ním hodně srandy, plus má teďka dvě legendárky, fakt pěkný PBR model. Je to velmi, velmi zábavný drandítko. Takže to by bylo všechno z tohoto komentovaného replaye. Můžete mi do komentářů napsat, jestli tenhle ten stroj máte, případně pokud ho máte, jak se vám s ním hraje, jestli ho máte rádi. No a to je všechno z tohoto videjka už úplně. Moc krát děkuji, že jste koukali, nezapomeňte hodit palec nahoru na tohleto videjko, jestli se vám líbilo. Nezapomeňte odebírat můj kanál se zvonečkem pro další content z mojí tvorby. No a pravděpodobně v dohledné době na nějakém mém livestreamu právě můžete mě chytit, jak hraju tady ten stroj. Teďka budu teda hrát asi dost karo, protože je to samozřejmě nová desítka, za kterou jsem dal nekřesťanský množství chechtáků, takže si chci pořádně užít, ale přece jen jedno krásného dne chci mít tady ten rank 50. Takže rankování KPZ je ještě někdy určitě v blízké budoucnosti před námi. Tak jo, ještě vám jednou děkuju, mějte se moc pěkně a vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím ahoj. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz.